nebude nic vidět. A byla dost srandy teď už. A chtěla bych tady přečíst s Tesalonickým 1:5. Je to list Tesalonickým 1:5 z Nového zákona, z Bible, z Svatého písma. 5:28. 1. Tesalonickým 5:28. Jo, chci to přečíst proto, protože já jsem začala psát status a s tím, že jsem to chtěla napsat toto, že bylo to tak dlouhý, že jsem se rozhodla. Tady je to napsáno. Zavazuji vás, Pánu, abyste tento list dali přečíst všem bratřím. Očičky dobrý? Jo. Jdeme na to. Není nutné, bratři, psát vám něco o době a hodině. Sami přece dobře víte, že ten Páně přijde jako přichází zloděj v noci. Až budu říkat, je pokoj, nic nehrozí, to je náhle přepadne zhouba jako bolest rodičku a neunikne. Vy však, bratři, nejste ve tmě, aby vás ten den mohl překvapit jako zloděj. Hračky, potichu, jo, potom dám. Hračky. Vy všichni jste synové světla a synové dne. Nepatříte noci ani temnotě. Nespíme tedy jako ostatní, nýbrž bděme a buďme střízliví. Ti, kdo spí, spí v noci a kdo se opíjí, opíjí se v noci. My však k ní patříme holčičky. Já nemám kdy jindy to psát, já jsem teď dělala kulajdu, bramboráky, bramborový těsto, na rohlíčky. Co? Spali se. Ne, nespali se to, počkej, Myši. Takže, ti, kdo spí, spí v noci a kdo se opíjí, opíjí se v noci. My však, kteří patříme dní, buďme střízliví. Oblečme si víru a lásku jako pancíř, naději na spásu jako přilbu. Vždyť Bůh nás neurčil k tomu, abychom propadli ho hněvu. Nýbrž, abychom došli spásy skrze našeho Pána Ježíše Krista. On zemřel za nás, abychom my, ať živí či zemřeli, žili spolu s ním. Proto se navzájem povzbuzujte a buďte jeden druhému oporou, jako to již činíte. Žádáme vás, bratři, abyste uznávali ty, kteří mezi vámi pracují, jsou vašimi představenými v Kristu a napomínají vás. Velmi si jich važte a milujte je pro jejich dílo. Mějte mezi sebou pokoj. Klademe vám na srdce, bratři, kárejte mi ukázněné, těžte malomyslné, ujímejte se slabých, se všemi mějte trpělivost. Horčičky! Studenou vodu máme. Tak já tam přidám ještě. Tak to nejde. A se to natočíme pak znovu. A teďka tady šikal. Pozor, vstaňte. Tatka nemůžu. Pozor, Myško. Jo. Jsou teplý. Jo. Chci sedět. Jo, stop. Vypínám. Sedět. Chci. Tak zamíchat a nazdar. Zamíchat. Já se taky zamíchal. To je tak nádherný slovo. Holky, potichu. Já to přečtu, no, pak se vám budu věnovat. Klademe vám na srdce, bratři, kárejte neukázněné, těžte malomyslné, ujímejte se slabých, se všemi mějte trpělivost. Hleďte, aby nikdo neoplácel zlým za zlé, ale vždycky usilujte o dobré mezi sebou, vůči všem. Stále se radujte v modlitbách, neustávejte. Za všech okolností děkujte, neboť to je vůle Boží v Kristu Ježíši pro vás. Plamen ducha nezhášejte. Holky, dost. Plamen ducha nezhášejte, prorockými dary nepohrdejte. Všecko zkoumejte, dobrého se držte. Zlého se chraňte v každé podobě. Sám Bůh pokoje nech vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Věrný je ten, který vás povolal. On to také učiní. Bratři, modlete se i vy za nás. Pozdravte všechny bratry svatým políbením. Zavazuji vás, Pánu, abyste tento list dali přečíst všem bratřím. Milost našeho Pána Ježíše Krista. Buď s vámi.
Nádherný slovo. Děkuji holkám, že mi to nechali přečíst. A podívejte se na to, víte co? Ještě jednou sami, to bude nejlepší, čtěte to sami. Takže asi to je na schvál, že to je takhle chaotický, abyste se to sami přečetli. Kupte si Bibli. Stačí? Ne. Nejlepší je velká Bible hned teď, prostě běžte si koupit Bibli nebo zítra kdykoliv hned za první peníze, který máte, za poslední peníze, který máte, za všechno, co máte, si koupte Bibli. A čtěte od nového zákona, a nebo aspoň ten nový zákon, celý přečtěte 100 miliardkrát, určitě. Nazdar.